Písek má genialocí a samozřejmě zpět s tou v historii českého filmu, kdy tady působili takový velikáni, jako byl Václav Krška. Nakonec i po něm se jmenuje hlavní cena Grand Prix tohoto festivalu. Snad se ta kontinuita podaří držet i do budoucna a zase se sem vrátí prostě ten duch toho českého filmu díky těm studentům. Nakonec už se i vrátil, protože řada těch filmů, které studenti natáčí, čerpá právě ze zdejších pramenů nebo ze zdejších zdrojů a zdejší inspirace. Rád bych minutu natočeného materiálu uctil památku nedávno usnulého mentora naše školy, pana Miroslava Ondříška. Děkuji. Jsem měl pocit, že jeho zásluha o rozvoji české kinematografie a propagaci ve světě jaksi je tak velká a nedoceněná, že by si zasloužil nějakou připomínku toho, co pro ten český film vlastně udělal. A protože bylo několik pokusů o to udělit mu nějaký vyznamenání státní, tak já jsem je předběh a vlastně jsem přišel s tím, že bych rád pojmenoval tu školu po něm. Mirek mi tenkrát říkal, ty mě předčasně pohřbíváš, to se dělá jenom po mrtvejch. Ale naštěstí se toho dožil se i toho, že škola vlastně dosáhla určité úrovně, že dneska jsme v situaci, kdy mezi školami vysokými jsme na prvním místě pogrubo uplatnitelnost studentů, což si myslím, že je docela jaksi dobrá vizitka. Mirek vždycky v škole fandil a samozřejmě z každého jeho úspěchu se radoval. Jeho přínos vlastně českému filmu, vůbec světovému filmu, to jeho pojetí kameramanské tvorby, bylo naprosto originální, on přinesl něco úplně nového, ale já ho mám v té mysli spíš už jako člověka s velkým Č. On to byl člověk s velkým srdcem, člověk s obrovským rozhledem, nesmírně uvážlivý a vstřícný. Vstřícný k svému okolí, ke všem, k spolupracovníkům i k neznámým lidem. Festival se proměnil výrazně, protože já si vzpomínám na ty první ročníky v tom roce 1997, tak to byla skutečně taková velice komorní záležitost, která se týkala vlastně víceméně jenom těch studentů školy. Dneska se z toho stal festival mezinárodní a zvláště v těch posledních letech dosah jako významného rozvoje. Mezinárodního festivalu studentských filmů v Písku. Mirek nám chybí všem, protože jak pedagogům, tak studentům, ale já si myslím, že on se na nás stejně dívá z toho filmařského nebe a drží nám palce a my zase se snažíme, abychom mu neudělali ostudu, jak ve škole, tak na festivalu.